Vážený pane místopředsedo, vážení přítomní, dovolte mi, abych stručně uvedla jako zástupce poslaneckého klubu České strany sociálně demokratické tento návrh, který představuje korekci finančních nároků a podpory rodinám, kde je pečováno o zdravotně postižené dítě s poruchou soběstačnosti. Navrhuje prodloužení možnosti pobírání rodičovského příspěvku do 7 let věku dítěte a vrací souběh tohoto příspěvku a příspěvku na péči za podobných podmínek, jako tomu bylo do konce roku 2011. Tuto předlohu jsme si osvojili na základě žádosti Národní rady zdravotně postižených a na základě mnoha stížností a připomínek ze strany těch občanů a rodin, jich se týká opatření přijaté v rámci sociální reformy Římská 1 z roku 2011. Tyto rodiny zaznamenaly poté deficit ve finančních příjmech, na kterých jsou vysloveně závislé. Jejich nelehká situace je určována nejen zdravotním postižením dítěte, ale i nastalým finančním nedostatkem, což limituje i požadavky například na rehabilitační péči o dítě, lékařské kontroly a podobně. Jde někdy o drastické změny podmínek pro rodiče a pěstouny, kteří mají nejnižší finanční příjmy. Bohužel požadované výpočty, respektive kategorizace inkriminovaných případů, Ministerstvo práce a sociálních věcí neprovedlo, a čímž by se bylo vystříhalo těchto, věřím, neúmyslných přehmatů. Smyslem předloženého návrhu zákona je urychleně napravit katastrofální situace zmíněných rodin přijetím zákona číslo 366/2011 sbírky, což jim i hned při nabytí platnosti úprav v příslušných zákonech přineslo velmi těžké až neřešitelné sociální problémy, jak už jsem zmínila. Stanovisko vlády k návrhu změn příslušných zákonů ze strany skupiny poslanců ČSSD, kteří si osvojili návrh Národní rady zdravotně postižených, je nesouhlasné. Vládní vyjádření klade důraz na možnou dvoukolejnost poskytování finanční pomoci státu ze dvou zcela odlišných dávkových systémů. Měla by však spíše být dána přednost věcné stránce původního návrhu a měla by převážit vůle tento závažný nedostatek uveden výše napravit. Jakákoliv administrativní náročnost by neměla být správným důvodem, proč jsou tyto rodiny nakonec neprávem finančně krácené. I když všichni dodatečně zjišťujeme některé nedostatky v uvedených finančních sumách v návrhu zákona, věřím, že snahou nás všech bude urychlená náprava dosavadní nepříznivé situace. Takto jsme jednali i s paní zpravodajkou, s kolegyní Lenkou Kohoutovou, která navrhne, ale to už nechám na jejím vyjádření. Děkuji za pozornost. Ano.